かそのトレーナーロングビジネスjenom vás snad budu navigovat. Tamhle jako teda mám auto, proti takhle jako mírně vlevo je ten vchod. Jo, ale já vám přijdu naproti a jen zaparkuju a tak jo. Ostra Botanicus, 1 kilometr. Mám po cestě ohromná váška, přejetá. Škoda. Já vás vítám v naší historické vesničce. Tato vesnička tady stojí už 23 let. 23 let se snažíme se přiblížit k té historii, protože to není středověká vesnička. Je to od středověku až po současnost. Dílny tady máme otevřené, abyste věděli, co si můžete vyrobit, za kolik grošů, protože všechny ty dílničky jsou otevřené pouze o víkendu. Máme takový, jakoby, dá se říct, dnešní době problém, že nám tady zůstaly šindele, to byl prkýnek a první taškové. Uzdání olej, jojobový a rejový olej, to byly nejčastější používané oleje. Trocha vody a udělala se mýdlová směs. Takže se ta směs dala do té formičky, tímto způsobem se takovou upravila, vyklepla a tímto způsobem to mýdlo vyklepla. Půjdeme pomalu, opatrně. Tak já vás poprosím tady té první dýně. Jinak, kdyby náhodou se stalo, že by vám zbyly groše, tak není problém je změnit zpátky na peníze. Jo. Už je bylinky, které se namáčejí, tak jsou některé byly barví. Jo, protože my vlastně známe kopřivy, které když se napaří, tak padí do zelena. A tam se to měnilo vlastně v kapalinu, to znamená, že voda a olej. A olej zůstával na hladině té vody, takže to potom dál. Jo. A ještě co se týče dnešní výroby ručního papíru, máte možnost si ten papír vyzkoušet tu výrobu, ale ten váš papír si tady necháme a za 3 groše dostanete takhle, který už je připraven k prodeji. Jo, protože opravdu musí nám zaschnout, potom ho takhle taky dáme. Tak. A ještě se tradovalo, že co se týká těch knih, tak byly hodně vzácné, že panovník byl schopen vyměnit za jednu knihu celou vesnici. Tak, takhle to jenom to bylo. Okrasný, takže když třeba jsou pohádky Boženy Němcové, tak to začíná takovou tím okrasným písmenem. A když se skládali do toho... Jo, a čemu se věnujete? Vyšívání, pletení, háčkování. Za 3 groše. Co tady dostane? Ryžovací pánek, taková novotná apulka, což děti mají takhle na co. To byla taková klícka, protože dřív jako... Jenom poprosit, že bychom pokračovali v prohlídce a se vrátíte. Jo, pak nastavte se, dáme jedno týdek. Tak vždycky přijde se podívat. Co bylo proti vopil, taky jako takové. Nechto do života taky patří. Tak tady se musí zpracovat nitě nebo slabé provázky lipsny. Měli jsme tady dřív ukázku, jak se ten provázek, nebo jak se to zpracoval ten materiál. Na trvice to bylo zase takové to dřevěné a co se tam látilo. Tak, čipky, tak.
A můžete i rychleji. Ne, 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 to jenom říkám, že opravdu tady může být takové paličky, jak se to namotává. Takže to provazy musí být napnutí. Důležité je tohle, co udělat, u těch zavázat. No, první, co pak napadne myšlenka o věšení, ale opravdu je to nádherný i u květináče. Typ byl pořád takhle stejný. Jo, takže tady opravdu je důležité to mít napnutí. No, tak, jinak ty svíčky se vyráběly ze včelího vosku a z loje. Ten lůj byl získáván ze zvířecího tuku, což bylo zdroj nepříjemného zápachu, takže byly méně kvalitní. Takže ty svíčky spíše používali chudí lidé, anebo hodně využívali denního světla, jak se vždycky říká. Můžete ještě na ukázku tyto přístroje, ty vznikly v Anglii přelom 17. až 18. století. To velké kolo služí k sušení, umít silnější, protože se dřív hodně svítilo. Vidíte, jak to je takhle na to, tam, vidíte tam, jo? A to se teda v určité fázi, ano, já nevím kolik, se to posvíčky, které se dělají 2 hodiny, jo? Tyhle ty. Nahlídala děti a si ostatní jdou sbírat. Tak, tady stojíme u dílny s loutkami, protože to divadlo bylo hodně důležité, bylo to velká zábava pro ty děti. Tady je možnost si udělat vlastně loutku za 4 groše. Na takové tyčce, která je vedená spodu, tímto loutkám se říkalo, nebo se nazvaly javajky. Ale to byla takováhle jednoduchá loutka. Tak, tady procházíme pekárnou. Tady bych chtěla říct jenom takovou zajímavou věc, protože dneska, když se řekne pekař, tak nám pak to s chlebem, a to ne, pekař boží pekl hostie do kostela. Tak, máme tady i zácnou návštěvu, takže jsme tady měli i prince Charlesa. No, tady měli zahrada, ale je to umělecké dílo, takže, tak, takže si to tady můžete prohlédnout. Takže já vám děkuji za pozornost, opatrujte se, mějte se krásně, užijte si to tady. Děkuji. Díky krásně. Naschledanou. Ještě mám ty diplomy, takže předáme diplomy. Takže podle máte teda ještě, já nevím, já jenom řeknu, já jsem si snažila, je to srovnat podle abecedy a podle oboru studia, ale pak se mě lidi vždycky přihlašovali, no a paní Helena Brázdová se omluvila, hlídá vnoučky, paní Jitka Hájková. Tak, prosím. Děkuji pěkně. Paní Libuše Kolářová. Děkuji. Ivona Kratochvílová. Ivona nedorazila? Jo, dorazila. Pardon. Nenápadná. Vraťka Kůlová. Dorazila. Ale když jste tady byli ještě dřív než my. Pan Petr Lenděl. Tak. Paní Agáta Lipová je na chalupě, taky to máme závidět. Mám vás pozdravovat všechny. Paní Moravcová. Jako rozlížím se, kde jsi. Pan Moravec. Nikdy jsem tady nebyl, děkuji. Paní Jana Němečková. Děkuji. Pan Josef Patera. Paní Polidorová. Jak se nějaký velký rozptyl, tak já než to. Paní Maria Wernerová. Veme to. Ale pozdravujem. Super. Paní Volková. Nevstávejte. Já doběhnu. Děkuji. Paní Bopatová, paní Jozová, nedorazila, paní doktorka Kůlová, prosím, Lenka Horníková, tu má maminku,
A ta tady má. Ona tam, ano, ano, ano. A plus má ještě osvědčení o absolutu. Ano, ano, ano. Končil. Ano. Paní Držkový, a někomu chybí jako svůj vlastní? Prázdová. A paní Držková. Na kraji. Že bych udělala ještě něco? Vidou napíšu až do knihovny, asi to bude nejjednodušší. Jsou studenti víc. Jo. Děkuji. A jsou dobrý. Děkuji. No já jsem vybírala design, aby se sem hodil. Ne, ten bude mít taky. Prosím. S kytičkama to je. Ten už je ekologický, že jo? Děkuji. Je já taky kelímek? Jasně, díky. Protože máme nealko. Jo, to je nealko. Asi jo. Ne, máme alko i nealko. Aha, pro vás. Pro vás. Nebo se. Tam vemte si další. No. Nezpěšila, to nebudeme. To je pro. Řídí. Muchasek. Vybrala jsem. Jo, jo, jo. A to kolegyně mi poradila, že ať to vyzkoušíme, že je jízdu. Ale není špatný. Tak si všechny. Vždyť teda hlašte, protože to bude to je to výjimečný den. A přijímete, mami, že je jaký? Kdo řídí a chce nealko, tak pan Patera má. Dá to dík panu Paterovi. Než se oběsí. Ježiš, než se oběsí, rychle. Než se oběsí honem. Hele, tak Peťo, ochutnej ten... Ochutnej ten... Jo, má ne. Bacha, ať nedopadnete jak ten cyklista francouzský. Pozor, ať nepřijdeš o vokštění, to musím vypáčit. No, tak si to vyměníme. Ale on nás chválně napíjí. To je jiná než tamta. No to nejde. Už to jde. Jo. No ještě. No tak. Necháte větší sílu než jo. No možná. Vidíš. Dobrý. Tak počka, tohle to je. Jo, vy taky, tak no. Jsem to mohl vydržet. Jo, já vám ho přidržím. Dobrý. Dobrý, stačí dobrý, stačí. Dobrý. Tak. Je. To potřebujeme do toho, já to zpátky nevedu. Tak. Děkuji. Další ještě? Kdo, ne, Alko, kdo řídí? Neřidiči. Ne, tady už všichni neřidiči. Ne, už je to dobrý. Děti. Na vás všechny. Děti. Paní Bezpecká, co je za témata? To je důležité. No já ještě, určitě architekti italského baroku. No jasně, ta Madonna, Bernini, Borromini, Guardini, Rinaldi a Fontana. No jasně. Tak my alkoholici, já ne student. Děkuji. Já ne student. Takže jestli, no to já jsem tu Armenii, tak to jsem to teda je, jako... Je, díky. Jsem vůbec takhle ohustila. Tady máte na zapití s panem manželem. Tak děkuju. Něco. Tak to musím nevíme, odpoledne. Jestli jsme se trefili, ale... Trefili. No. Řidiči a podobní. A ostatní tady už je dobře, že ty... No, promiňte. Já nevěděla, že bude...